Pálí šálu, nastar, ahoj, hopa, to je vláček teda, nastar ti dáte, jo, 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 hej, čopalandolejna, jo, jo, hej, jo, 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 zabral teďka pěkně, pořádně, to je úplný rychlý, ale nějaký railjet, to víš. Dámy a pánové, to byl náš Hlíček Alex, který se s vámi loučí. Ahoj Alexi, ahoj, ahoj, běž si odpočinou. Najíst se, dej si něco dobrýho, ale nepřejez se nám. No a my si to, kamarádi, dojedeme. Takže všichni za mnou a pořádně to rozjedem. Jo, jo. Jo. Ho, zatleskejte si, kamarádi moji. Teda. Šikulky, šikovní, já si myslím, že je nejvyšší čas na další... To je to, ne? Jo, ne, a postupte pěkně zpátky dozadu, těch pět krůčků, tak se hodí. No tak já nevím, kde je ten čert? Ale máš to tady svatý Mikuláš úplně, počkej, máš to tady úplně. Ty jsi to nesest, Ježiš, děkuju. No nemáš. Vidíš, jak jsi hodníček? Hodníček. Můžeš si vzít vejce? Ne. Och jo, to je to, ale to je skutej, hele. A přesto si nemůžeš vzít tady dáreče. No, protože tím dobrým skutkem si přeci odčinil všechno to zlobení dnešní. Taková panenka přece. Taková panenka, no, jasně. Ale já se zrovna nepovídá. To pozná každý čer. Jej, na malý. Ještě jedno. Ještě jedno, jo. Vy jste tady chytej, jo, chytej, jo. Hop. Šikovný Mikuláš. Pozor, a se ti nerozbijou. A se ti nerozbijou. Ale já umím žonglovat, chceš to vidět? Ne, prosím. Ne, nechceš to. Škoda. Zase Marta, tak fakt chceš šatička? Jo! Tak si prosím tě jenom obuj boty, jo?